žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 876, Svitava, Rinky R19, společnosti České dráhy, směr Praha Smíchov, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 24 minuty, mezi stanicemi Česká Třebová a Choceň, z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 876, Svitava, Rinky R19, společnost.